Politik, psychopat, zabiják. Smyšlený románový příběh o nesmyšlené temnotě naší doby. Napsal a čte Daniel Temnota. Epizoda 18. Autobus 5.5.2020. Když autobus přivezli na dvůr, položil si Jirka otázku, jestli to byl dobrý nápad. Potom si ale připomněl, že fakturu spláchly dotace na mobilitu neziskovky a velký rudý nápis KSČM s menším motem Vysušíme bažiny kapitalismu překryje velký modrý nápis Spravedlnost s menším motem Vrátíme vodu do krajiny. Něco jako když člověk překrývá starší kérku, co už vyšla z módy, novou větší kérkou, která však bohužel také brzy vyjde z módy a po sérii přešlapů se ukáže, že ta původní byla vlastně nejmenším zlem. To už je ale končetina kompletně pokrytá blackworkem. Konec konců, když už si udělal ten otravný řidičák na autobus, byla by škoda couvnout. Kontaktní kampaň odřídí sám. Myslel si, že je to málem geniální nápad, který osloví nerozhodnuté voliče na náměstích. Poradil mu to Šiška. Realita byla taková, že to bylo všem lidem na malých náměstích Plzeňského kraje zcela u prdele. Těch pár důchodců, co upalovalo přes náměstí do Lidlu za slevou, si rozhodně nevšimlo, kdo řídil ten prapodivný autobus polepený přírodou a kromě upalujících důchodců a hrstky posedávajících většinou perníkem nastřelených Romů v kšiltovkách NY nebyl přes den na náměstí Plzeňského kraje nikdo, kdo by stál za kampaň. Pestrý autobus, vyhlížející jako reklama na rajskou zahradu před prvním hříchem Adama a Evy, stával na náměstích jako kůl v plotě. Osamocený, divný, nepochopený. Přesně jako Jirka. A stejně jako nová větší kérka byla i rajská zahrada na autobuse pěkně drahá. A vůbec nejhorší na tom bylo, že v určitém světle z určitého úhlu prosvítalo původní motto a dalo se tak přečíst KSČM Spravedlnost, vysušíme vodu. Pravdou ale bylo, že tento nápis se zjevoval pouze pod úhlem 27 stupňů, pohledem zezadu, při ostrém zapadajícím slunci, což se při reálných výskytech lidí na maloměstských náměstích v tuto večerní dobu, nebyl tam skoro nikdo, stojících přesně v daném úhlu, rovnalo za celou dobu kampaně asi 9 lidem. Z nich 2 byly děti, které buď neuměly číst, nebo jim to bylo jedno, a jeden byl důchodce, kterého to ale skutečně zaujalo a Spravedlnost proto skutečně zvolil. Byl samozřejmě oklamán, protože chtěl volit uskupení KSČM Spravedlnost, které přesně saturovalo jeho voličské potřeby. Bohužel takové uskupení neexistovalo. Za celý ten zbytečný měsíc kampaně autobus posloužil jen ke 2 pořádným pijatikám. Jednou se Jirka nehorázně vylil se sociálními demokraty v Klatovech, kde musel přespat na náměstí Míru v autobuse, a po druhé, poměrně nečekaně, s Mildou Penaltou a jeho podržtašky z ODS na Masarykově náměstí v Nířanech, kde také přijal pozvání na fotbalový zápas ve švýcarském Curychu a nakonec ten kousek do Plzně risknul a opilý v pořádku dojel. No, ten pes už by stejně dlouho nežil. A v závěru kampaně v něm Jirka ošukal místostarostku Tachova, zatímco její manžel debatoval se všemi 3 lidmi z Jirkova týmu o nutnosti zadržovat vodu v krajině. Nebylo to špatné, ale nevolila ho ani ta místostarostka, ani její manžel. I když tento velmi dlouho zvažoval, nakonec ale zůstal věrný komunistům. Jirkovi se nápad na koupi autobusu, později polepeného zahrádkou, zdál málem geniální, ovšem voliči to viděli poněkud jinak. To ale Jirku nemohlo rozhodit, protože každý věděl, že kontaktní kampaně vypadají ve všech partajích víceméně stejně. Je to nahánění voličů, jako když sběratel motýlů běhá po louce se síťkou a honí toho jednoho vystresovaného chudáka sem a tam.
Jirka se uklidňoval myšlenkou, že hlavní útok na voliče proběhne na sociálních sítích. Tam dnes retardi tráví většinu svého času, říkal si, a poslední ránu zajistí billboardy těsně před volbami. Když jede retard autobusem na 6 do práce, musí dostat pořádnou nakládačku z billboardů, aby v práci s ostatními nemluvil o ničem jiném, než o Jirkovi a jeho kandidatuře. To byl Zdeňkův plán a Jirkova obrovská naděje. Jirka nakonec přesvědčil Zdeňka, že kampaň na sociálních sítích postaví na vodě. Doslova. Hlavní slogan zněl: vrátíme vodu do krajiny. Jirka tomu věřil, ale jako obvykle byl sám. Dokonce i nejzarytější leštiči Jirkovy kliky měli vážné pochyby, zda se přeci jen nejedná o politickou sebevraždu. Zdeněk dobře věděl, že ano, ovšem zákazník měl požadavek, tak ho prostě zpracoval.